se modré značky, po ní doleva, k nausné stezky oškerušník nebo jak, rozhledna travičná nebo předmodré a tak dále. Ale to vypadá jako poprvé. Tak hustý les, poměrně ještě je to Zás mě chytl s telefonem, no. Vypadáme tam jak Joja. Já jsem si jich nesnižoval, ty se ponižuješ. Vždycky se vyvyšuju. Naučná stezka po druhé, první řekl kurva, tak znova, naučná stezka po druhé. Pojedem po té modré, jo, je to kousek, kurva. Trpíte někdo závratě má? Já. To není země, to je zahrádka. Já půjdu třeba na kraj světa. Výborný. Takové příjemné zakončení. Konečně záběr taky tebe, jo? Čekal jsi tady 5 hodin, se vrátíme z tury. Abych se mohl konečně natočit.